Takže čus lidi, zdraví tě Pepa. Dneska zahráme roll a brain rot. To. Mám a lidi. Hej, lidi, řekněte mi do komentářů, jestli si mám dát rebirt. Kdo má 3 rebirty? Michilka. Bro, kde je? Kamu, ne, kamu. Hej bro, tady někdo kamu formuje, co ukradl. To já. Alfa Sigma, pojď. Dáme, ne, dělám si srandu. Kamu, what? Bro, not. Ne. Komu vůl mastu? Dostal ty přes tu zeď. To bylo komu to nejde. Škoda. What? Kámo, já budu vědět, co krade. Kámo. Jako co si myslíš? Kámo, táhni. Jako bro, co si o sobě myslíš? Kámo, to je první týpek, který mi tady v té hře krade. Táhni. Respavni se, nebo táhneš ho pryč. Já tě tady budu mlátit, dokud se ne... Haha. No ten týpek škoda. What? Komu co? What? Leo. Ty. Kokos. Ty kokos. Já mu chci ukrást toho Gara Maramana. Ten Gara. Hej, kam jsem vedle něho, já mu ukránu něco. 10 sekund. Ne? 28. Ne, ta jedna se nějak. Čo? Má 50. What? No nic. Bro. 10 minut lavový event. Kámo. Tung sahur. Tung sahur. Pojď ke mně. Kámo, kdo mi to vezme? Pěkný srap. Bro. What? Taky pěkný alfa noob. To není, a ne alfa. Ne, bro. Tak ten je můj, bro. Ten je můj. Hej, bro, ne. Ty honí brku. Au. Ty honí brku. Já ho zabiju. Co poju. Jo, a tohleto video končí, takže dejte like, odběr a zvoneček.
chceme dosáhnout 20 odběratele a chci mít na tomto videu až do zítra třeba. Chtěl bych do zítra mít aspoň 50 na tomhle videu lajku, takže